Vysočina, olé! Vysočina, olé! Klasické předsezonní tiskové konferenci FC Vysočina. Bohužel před startem Fortuna Národní ligy, přesto věříme, že to čekání na národ bude dlouhé. Vítám zde představitele FC Vysočina, tedy ředitele Honzu Staňka, kouče Martina Sedníka a kapitána Lukáše Oculíka. Samozřejmě úvodem bych si dovolil všem aktérům předat slovo, nejdříve asi ředitele, aby zrekapituloval dění FC Vysočina ve velmi hektickém létě, aby popsal, čím FC Vysočina do nové sezony bude a v jaké kondici, aby byly řečeno, se klub nachází v tuhle chvíli. Tak já vás zde vítám, vidíte, že jsem zadýchaný, takže opravdu tohle je hektický. Musím říct, že se díváme na tu sezonu s očekáváním, protože určitě bude mnohem jinačí než ty předcházející ligové sezony. Určitě nás čeká těžká soutěž a určitě to bude hodně o našem klubu a hodně o nás, protože my se s tím budeme muset vyrovnat, že ta soutěž je jiná, že je mnohem tvrdší, budou na nás diváci koukat úplně jinýma očima, budou očekávat, že budeme vyhrávat prakticky v každém utkání, že budeme dominovat, takže v tomhle tom to pro nás určitě bude těžký. My jsme samozřejmě prožili léto plný zklamání, protože do poslední chvíle asi každý, kdo chce vyhrávat, doufal, že se nám podaří se zachránit a my potom se vstupu samozřejmě jsme, každý se s tím musel nějakým způsobem vyrovnat a museli jsme i bojovat s tím paradoxem, že to jaro v zásadě bylo pro nás úspěšný, pokud jde o počet bodů na počet zápasů a i o výkony ve většině těch utkání, takže u nás se stalo to, že místo, aby potom se sestupu ty hráče zájem nebyl a my jsme naopak měli problém se jich třeba zbavit, tak hodně velkou část toho základního kádru se strhl poměrně velký zájem a jelikož to jsou z větší části malí hráči, tak i samozřejmě oni měli nebo mají prostě v hlavách to, že mají na první ligu a že by chtěli hrát. Že v tomto je to pro nás strašně složitý. Samozřejmě je to pro nás složitý i částečně ekonomicky, když tomu jsme schopni se přizpůsobit. A samozřejmě bylo to těžký lidsky v různých těch situacích, buď těm lidem říkat, že můžou odejít tam za nějakých podmínek, nebo že nemůžou odejít. A myslím si, že to prostě není pro nikoho z nás jednoduchý. Já musím říct, že asi jednu z nejtěžších úloh mají samozřejmě trenéři, kteří naopak ale k tomu přistupují neskutečně profesionálně vůbec celému tomu průběhu toho léta. Já musím říct, že si je za to vážím ještě víc, než jsem si je vážil předtím. A pro mě jsou to lidi, se kterými já budu strašně rád pracovat a jsou to lidi, kteří pro mě mají nebo dávají garanci minimálně po ten čas, co s náma ještě budou, tak dávají garanci toho, že těch kluků, co tady budou hrát, takže z nich dostanou maximum a že je budou někam posouvat. Každý má samozřejmě ty limity někde jinde, ale jsou to přesně ty věci, pro které jsme se vybrali a já i přesně teďka doufám v to, že se startem naší klubové akademie dojde k mnohem většímu propojení a konečně se nám tady podaří nastavit nějakým způsobem propracovanou filozofii, má to v rukách Roman Kučera, ale bude už se spolupracovat právě s tím realizačním týmem a týmu a i s tím samozřejmě s těmi jinými trenérami, aby během teďka pár měsíců dali do nějaké podoby to, jakým směrem a jakou tvář bude mít FC Vysočina v těch následujících letech. Já si to nebudu dál prodlužovat, předpokládám, že těch dotazů na nás bude celá řada. Předám teda slovo dál. Já děkuji řediteli Staňkovi. Dovolil bych si samozřejmě předat slovo kouči Svědníkovi. Pane trenére, jaká bylo Karla letní příprava? Jak byla náročná, ať z hlediska skladby kádru nebo z hlediska tréninkové náplně? Můžete nám přípravu zhodnotit? Tak myslím si, že ten začátek byl velice těžký v tom, že opravdu navážu tady na ředitele, že jsme nevěděli a zase já to rozdělím. V
podstatě na jednu stranu samozřejmě přišli zklamání z toho, že ty některé kluci chtějí odejít, že je o ně zájem, ale na druhou stranu je to výsledek naší práce, takže v podstatě že je jasný, že k takovým situacím musí dojít a my jsme si jenom tím vlastně potvrdili, že dobře pracujeme s těma hráči, protože o ty hráče je zájem a to, že ty kluci jsou malí a chtějí hrát ligu, je prostě normální. Je už potom vlastně na tom, aby se klub dohodl a myslím si, že tam jsou určité věci důležité, aby klub taky byl spokojený. A to nikdy ty hráči ne vždycky respektují, že vlastně musí být spokojený obě dvě strany. No, ale jinak prostě to tomu patří a my samozřejmě bylo hodně těžký v tom začátku, protože bylo hodně odchodů, tak ten tréninkový proces nesnad z hlediska té náplně práce, ta si myslím, že byla standardní, tak jak to bylo v zimě, tak jsme pracovali prostě, myslím si, že velice dobře, ale samozřejmě klesla kvalita těchto tréninkového procesu a je to jasný, protože přišlo hodně mladých kluků, přišli kluci ať už z juniorky, potažme dorostu, jediný vlastně, kdo přišel, už takový zkušenější byl Javůrek ze Znojma, to znamená, že k těm 10 klukům, co tady asi zůstali z toho kádru a já jsem rád, že tady zůstali aspoň nyní, že vlastně to stojí na tyto věci Váca, Culík, Zoubele vlastně a Tlustý. Byť samozřejmě ty dva mají nějaké limity zdravotní, ale myslím si, že se i s tou přípravou mě vypořádali dobře a samozřejmě i další, jako je Fulvek, jako je Levin, jako je Klíma třeba, který vlastně zase má možnost dokázat, že v té druhé lize tím, že budeš vlastně oba dva útočníci, se dostane příležitost ona hrát a další, takže to byla nějaká návaznost na to a myslím si, že tam byl velký problém v tom, že ty kluci, co přišli z dorostu a z juniorky, tak samozřejmě nebyli připraveni třeba na ten tréninkový proces, ale tím nechci schazovat ničí práci, ale chci říct, že i oni sami pro to mohli udělat víc a je jasný, že ten výkonnostní skok pro ně byl velice velký. A samozřejmě ty tréninkové nároky naše jsou maximální, protože já vždycky říkám, že ta náročnost na hráče musí být a když nejsme nároční na hráče, tak jako jsme nároční sami na sebe, tak samozřejmě ten hráč potom nemůže nikam růst. Takže v tom byl jakoby velký problém v tom začátku. Teď myslím, že se to trošku ustálilo, ale problém je pořád v tom, že samozřejmě nevíme a zase není to ničí jiná. Prostě ten kádr má nějaký svůj vývoj a myslím si, že ještě do 7. září pořád, kde je přestupní období, tak ještě pořád ten vývoj může mít. A o to je ta práce složitější v tom, že vlastně nevíte, jak ten úplně finální kádr bude vypadat. Co se týká jinak těch přípravných zápasů a vlastně hry samotný, tak já už jsem říkal teď, že po těch dvou zápasech jsem nebyl spokojený, úplně nám nefunguje ta obraná čtyřka, návaznost vlastně na ty středový záložníky. Tam máme teď asi největší problém, chování se po ztrátě míče a vytvoření okamžitého tlaku na soupeře a zajištění prostoru, takže tam si myslím, že máme velké rezervy a ta další věc v útoční fázi nás trápí prostě neustále finální přihrávka, koncovka. Byť se tomu věnujeme, tak tam prostě je vidět taková ta kvalita, ty myšlenkový pochody těch hráčů a v tom si myslím, že máme už do delší dobu větší rezervy. Takže to nás trápí dlouhodobě. Děkuji panu Svědíkovi za úvodní slovo. Lukáši, jaká byla letní příprava z hlediska hráče? Poznali jste, že trénujete nikoli na první, ale na druhou ligu. Byly tam nějaké odlišnosti? To je rozdělení. Protože trenér zůstal, ty tréninky byly stejně náročný, takže v tomhle ne. Jediný rozdíl byl přesně, že ta kvalita možná nebyla, vlastně asi určitě nebyla taková třeba jako v zimě, kdy tady bylo podle mě 18 až 20 vyrovnaných hráčů, to bylo trochu poznat, ale co se týká náročnosti a intenzivních tréninků, tak to po nás ten nervy, že požaduje neustále a my se to snažíme plnit. Děkuji. Vážení, toliko úvodní blok. Máte prostor ke konkrétním dotazům a věřím, že jich bude dostatek. Tak kdo začne? Já už jsem myslel, že jdeme domů. Tak mě zajímalo, jaké je kondice finanční. Tak bych to si zhodnotil tak, že bychom měli mít minimálně první půl sezonu zajištěnou finančně a myslím si, že dobře vypadá i ty jednání o zajištění ty druhé poloviny, to znamená jarní části,
z velké části my pokryjeme náklady, které jsou spojené s tou podzimní částí, z prostředků, které získáme přestupama. Část těch peněz by měla jít i do těch přestupů, které jsme teď analyzovali, protože Javorek byl přestup a i tam budou možná ještě nějaký další, ale z větší části budou ty peníze do provozu, protože už po nějakou dobu, v uplynulých letech se potýkáme s nějakým výpadkem na straně příjmu. To znamená, že tady ty částky, které tam budou za tu přestupy, tak by tomu měly napomoct, že budeme schopni plnit svoje závazky jak vůči klubu dovnitř, to znamená vůči hráčům, trenérům a zaměstnancům, tak i navenek vůči těm partnerům, který máme. Když na to navážu, do jaké míry se teda projeví teďka problémy PSJ, protože nedávno týdeník A15 informoval o tom, že PSJ má nějaké finanční problémy, tak jestli se to nějak promítne do klubu nebo... Aktuálně se to do klubu nepromítne, protože my už od začátku letošního roku hospodaříme bez peněz PSJ. Samozřejmě se snažíme, protože PSJ aktuálně není v takové kondici, aby mohl podporovat fotbal, tak se samozřejmě snažíme hledat nový partnery a další partnery. U těch menších partnerů se nám to docela daří, ale to hledání toho strategického partnera je složitější a je to samozřejmě proces, který je delší. Nějaké jednání probíhají, ale je to vždycky o nějakém získání důvěry, poznání se s těmi lidmi, kteří by do toho chtěli vstoupit a ten proces je prostě řádu měsíců. Takže určitě to není tak, že by bylo možné se s někým domluvit během chvíle. Mm-hmm. A znamená to, že ten rozpočet musel i klesnout teda tím, že vypadlo PSJ a tím, že kluci se ho vyřídili? Tak myslím si, že já jsem to už někde psal, že ten rozpočet logicky klesne. Část toho poklesu je daná nějakým způsobem přirozeně, protože samozřejmě ty výdaje, které jsou spojené s první ligou, Současto, jak bych řekl, mandatorní, to znamená povinný na rozhodčí, na pořadatelskou službu, a jsou to takové 100 000 miliony korun, které nám odpadnou, protože ta náročnost druhé ligy není taková. Samozřejmě budeme držet menší kádr, bude tady, bych řekl, víc mladých hráčů, to znamená i ty náklady na odměny hráčů budou nižší logicky. A pak nějakým způsobem, a to už dlouhodobě, během loňského roku jsme hledali i úspory na jiných místech. Novinkou třeba je, že outsourcujeme fanshop, to znamená, že ho nebude spravovat klub, ale bude spravovat externí firma, která je na to specializovaná, protože samozřejmě personálně to neumíme dělat, nemáme na to lidi, takže je pro nás lepší takovýhle náklady dát ven. A poslední věc, ještě se zeptám do lidí. Počítá se teda do budoucna, že klub bude spíš bez příjmu od PSJ, nebo? Tak s tím se nedá počítat, protože nikdo neví, jak ta situace vyvine. Pokud by se našel strategický partner a převzal například podíl PSJ, tak samozřejmě už to bude budoucna, může být bez nich, ale oni samozřejmě si kdykoliv můžou rozhodnout se k tomu vrátit. Takže určitě tam, i kdyby došlo k nějakému prodeji těch akcí, tak nepochybně tam bude nějaká cesta zpět, smluvně ošetřená, aby prostě bylo možné ty akcie třeba koupit zpátky, ale to je jakoby o něčem, co zatím není na pořadu dne. Může se stát, že ta situace i na straně PSJ je zlepší během pár měsíců a pak jakoby je tady problém, který neexistuje, ale to samozřejmě my tady v klubu do toho nějakým způsobem nevidíme dopodrobná, takže máme tolik informací, co by, no, možná trochu víc, ale... Děkuji, přejdem k dalším dotazům. Ještě jenom nechci penězům, tím pádem asi rekonstrukce stadionu, nebo se to Tak rekonstrukce stadionu není vůbec závislá na finanční situaci klubu, protože rekonstrukce stadionu v pokračování v tom rozvoji je záležitost peněz zvenku. A jedno, jestli budou z města, nebo jestli budou nějakého soukromého investora, tak tam klub se na tom ani neměl v plánu nějak finančně podílet, protože to prostě není v jeho možnostech. Těch variant rozvoje je celá řada. Samozřejmě bude záležet, jak dopadnou, jakým způsobem se k tomu postaví nový vedení radnice,
od příštího roku by měl být fond na ministerstvu školství, respektive v agentuře pro sport na investiční akce, tak tam chceme být připraveni, aby jsme mohli žádat hnedka s tou první vlnou. A jsou ve hře nějaké varianty developerských projektů, protože ten nedostatek bytů v Jihlavě je akutní a já osobně to považuji za nejrychlejší, nejefektivnější variantu pro všechny, kdy minimum půjde z veřejných peněz a zbytek většina to bude pokrytý ze soukromých zdrojů a zároveň ta tribuna bude žít, i když nebudou tam hraný utkání, takže to já považuji za efektivní, aby ten stadion byl, nevím, jestli říct, to je multifunkční, ale aby prostě měl více do využití, ne na fotbal, aby to prostě nezabíralo prostě v centru Jihlavy jenom kvůli fotbalu. Děkuji, další otázka, pane Tomáši. Už teda k týmu, teď nevím, na koho z vás znovu, ale tady máme ještě asi na Bochlu Kamzomara. Je ještě někdo, kým nemáte o Bochlu a odchodu, a naopak, jestli jsou nějaký náčel, kteří by ještě přišli třeba z jiných ligových klubů, prvoligových? Myslím, že to Martin to popsal, tam ta situace se mění jako každým dnem. Není tajemstvím, že o odchodu Kamzimara jednáme, tam by se to mělo dotáhnout během pár dnů, protože už i to chování toho hráče ukázalo, že tady dál prostě s ním možný pracovat není. A součástí toho odchodu by měl být příchod Ondřeje Mahuče na hostování, aby jsme na to místo aspoň získali nějakého hráče, který typově na to sedí. A pokud je o ty případné další odchody, my bychom rádi už nikoho nepouštěli, ale ta situace se prostě ještě může vyvinout tak, že do toho budeme nějakým způsobem třeba tlačený. Ale aktuálně to nemůžu vyloučit, ale rádi bychom, aby už se k tomu nedošlo. Určitě už máte v hlavě sestavu na neděli. Ještě ne. Vůbec, jako. Kostra samozřejmě tím vlastně je. Kostra, samozřejmě, ale ještě jakoby se stavuje jako taková, si myslím, že ještě mě vlastně nemůže hrát levý, protože mě vlastně má červenou kartu, že z poslední ligové utkání, takže podle toho vlastně budeme skládat tu sestavu. Já říkám, tak jako jsou to věci místa, ale úplně jasno, ještě určitě ne. Děkuju. Další otázka? Jestli to můžu, prosím. Já bych doplnil tady kolegu, chci se zeptat, jaký je výběr třeba sponzorů, těch menších třeba, nebo i těch větších? Tak pokud je o ty menší, tak musím říct, že jsme strašně rádi, že v 95% ti partneři s náma zůstávají dál. A tím se stupem do druhé ligy nikdo, kdo mi teďka napadá, neodešel. A pokud je o ty větší, tak bych řekl, že jsme kontinuálně ztráceli v uplynulých letech, kdy pravděpodobně tam na jejich straně byla představa, že ten klub bude rok od roku stoupat tabulkou výš a výš. A ve chvíli, kdy tady ta jejich představa nebyla naplněná, tak postupně odcházeli. A jsou to převážná většina těch partnerů, kteří přišli při postupu do první ligy. Jim prostě po určitý době už přestalo stačit, že to je jenom ta první liga, co je na úvod nalákalo. My se snažíme je sem vrátit zpátky, ty jednání jsou komplikovaný, zvlášť u těch zahraničních společností, ale doufám, že prostě třeba v průběhu sezóny se nám podaří oznámit návrat nějakého z těch větších partnerů. Jakou očekáváte návštěvu? Já si myslím, že to je obrovský otazník a opravdu těžko říct. Asi bude záležet, jak odstartujeme. To si myslím, že bude na to mít určitě vliv. Pokud bychom hráli úplně dobře, bez ohledu na výsledek, tak si myslím, že ty Pardubice by byly, mohly být lákavým soupeřem i na tu druhou ligu. A já doufám, že prostě se nám bude dařit a že budeme většinou zápasů pamětá ty domácí vyhrávat. A že to ty lidi nakopne zase k tomu, aby se o ten fotbal víc začali zajímat. Takže já bych byl spokojený, kdyby na začátku chodili návštěvy mezi 15 a 2000 a pokud prostě se ukáže, že jsme schopni hrát v té první pětce, první trojce,
tak aby to bylo prostě na blízko té úrovni první ligy, no. A uvidíme, my jsme sami zvedali, protože spouštíme nový systém ticketingu, kdy tady budeme mít ne přímo turnikety, ale vlastně čtečky, takže budeme schopni konečně opravdu přesně říct, kolik těch diváků na tom stadionu bude. A co se týče počtu prodeje, velmi nic teďka na to těch permanentů? To číslo se pohybuje lehce pod hranicí, na kterou jsme byli zvyklí na úrovni první ligy. Já jestli můžu, bych se zeptal od Lukáše, to říct po tam sportovní stránku věci, s čím byste byli asi spokojeni. Pan ředitel říkal okolo pětky, trojky, tak je to takový cíl, kde by se vám líbilo, že byste působili jako tým? Tak já nebudu teď komu říkat, že jednoznačně nebude na postup, ale tak jak to máme od trenéra naordinovaný, tak my budeme chtít vyhrát každý zápas. Prostě jdeme do každé, tak jsme to chtěli i na jaře, kde jsme těch bodů udělali celkem dost, co nestačilo, tak já si myslím, že ze stejnou strategií půjdeme i v té podzimní části. Je tam teď nějaký asi 16 zápasů na podzim, takže budeme chtít udělat 16 vítězství. Když se nám podaří 16, tak asi budeme rád o postup, když se nám podaří 15 taky, ale vidíme, jaká bude realita, ale já jsem i s tím do toho šel, když jsme se bavili, že budu zůstávat, tak to nebylo jenom proto, abych tady byl, ale protože to nějakou tvář bude mít a budeme se chtít prát o ten postup. Ale jestli to takhle vyjde nebo nevyjde, opravdu se říct nedá, ale budeme chtít určitě na vítězství a tak, aby ta hra měla nějaký parametr. Jaký bylo to vaše rozhodování, když jste se rozhodoval, jestli ještě pokračovat? Je to rok od roku těžší asi a s tím sestupem bylo to ještě složitější? Tak těžší je to v tom, že musím koukat na tu zdravotní stránku za prvý a za druhý já jsem to říkal, že budu chtít mluvit s trenérem, aby to dávalo smysl jen, abych tady nebyl jenom buď do počtu nebo jenom proto, že jsem v uvozovkách paculík vždycky, jak se to říká, tak aby to dávalo smysl po nějakém rozhovoru, kdy trenér řekl, že v tom vidí nějakou spolupráci, tak řekl OK, tak to na rok dáme a já pak věřím, že teda platný na nějaký pozici budu, jestli už to bude v sestavě, nebo jestli to bude nějakou jinou pomocí, takže platný budu a že společně budeme úspěšní. Ještě jestli můžu na pana trenéra, těch mančaftů říká se, že druhá liga je vyrovnaná, každý může porazit každýho, ale přesto, který ten tým podle vás bude asi takovým černým koněm třeba soutěže, když to tak člověk sleduje? Nevím, jestli černým koněm, ale myslím si, že tam jsou prostě jako Budějovice, Hradec a hlavně Brno, který vlastně jako víme, že udělalo pět lidí v základu, z toho tamto moc ty hráči, co tam na hostování podešli, takže nějakým způsobem zachovali to 8 mužstva, takže ty se určitě budou chtít vrátit zpátky a budou rád o postup, ale já jenom tady doplním vlastně Honzu i Lukáše v tom, že pro nás bude důležitá rychlá adaptace na tu druhou ligu, protože víme, že všechny ty mužstva, ať už to byla Olomouc, ať už byla v druhé lize, nebo to byl kdokoliv jiný, Opavě, to trvalo zase víc, že už měla zkušenosti s tou druhou ligou, ale i ta Olomouc si vlastně musela Baník, tak si museli prožít takové těžší začátky, kde ne vždycky se jim podařilo vyhrát, no pak byly tam třeba 4 remízy začátku Olomouce a myslím si, že tohle je hodně důležité, aby my jsme co nejrychleji zavedli to na tu druhou ligu a na ty soupeře a bude to úplně jiný, protože ty soupeři jsou dobře organizovaní, jsou důraznější. Myslím si, že i pro nás to bude úplně jiný způsob a styl hry a právě i proto navazuju vlastně na to a proto nejsem spokojený s tím, že teď máme vlastně otevřený ty prostory v té obrané fázi a vůbec té obrané činnosti, protože vím, co nás čeká a v tomhle tom bychom prostě v druhé lize měli obrovské problémy a těma čaků bychom akorát nahrávali do té hry, takže do té způsobu hry, takže to je asi tak. Pojďme k dalším otázkám. Mě by se tam trenér zajímalo, jestli domovská jednička teda bude Vejmola, nebo nemáte to takhle rozhodnutí, kdo bude? Nemám to ještě rozhodnutý, já myslím, že do prvního zápasu ještě čas, ale samozřejmě Luděk jsem přišel, protože ho znám, věřím mu, je to vlastně kluk, kterýho mě chytali u Boleslavy a mě chytali úplně špatně a dostal vlastně, musím si uvědomit, že tenkrát to bylo před dvouma rukama, takže to byl ještě mladší kluk a takže asi jsem nepřišel pro to, aby si dělal víc. Dalším otázkám.
Na Lukáše. Pro vás jako pro hráče bude trošku větší ten model v novým postupu. Že třeba ještě i třetí místo vám dává šanci postoupit do regionu. Ne, ano, třetí místo dává, ale je tam zase to takový to barážový utkání, které jsou úplně nevyzpytatelné, takže uvidíme asi až po sezóně nebo po nějakém jiném zápase, jestli to bude pro nás dobře nebo nebude. Tohle je strašně zdravý model, protože v podstatě vy můžete celou sezónu hrát super, můžete skončit druhý a stejně nepostoupíte a to je potom možná ještě větší zklamání, než by to normálně bylo, takže myslím, že ten systém má svoje pro a proti, že zase naopak se tam dostane třetí tým, ale jinak si myslím, že to je strašně těžký, protože ty ligový týmy nebudou určitě chtít nic dát zadarmo a bude to opravdu těžká konfrontace s tím novým fotbalem potom. Zase bude na druhou stranu, to je velice atraktivní pro diváky. Možná jste spokojený s rozhlasováním v souvislosti s tím, jak jste říkal, adaptace rychle na druhou ligu. Právě si myslím, že i z hlediska té adaptace a vůbec toho, jak se nám tady daří, jak vlastně se skládá ten tým pomalu, kdy to postupně, některé věci opravdu trvají dlouho, protože ty vyjednávání jsou těžké a jak říkám, musí být taky pro ten klub výhodný, nejde to, že si tady někdo učí, že bude jde, ale musí to mít dlouho a patu. A tím pádem vlastně my jsme se dostali do situace, opravdu tvoříme ten kádr ještě za běhu a budeme ho tvořit, to říkám na rovinu. Může se stát jakýkoliv věci a jak říkám, to rozlosování úplně dobrý pro nás v tomhle fázi není, ale myslím si zase na druhou stranu, že tak jak se říká, že můžete vyhrát s každým, můžete prohrát s každým, takže je jenom o tom se vždycky připravit na ten nadcházející zápas dobře a ten zápas dobře bude hrát a navazuje jenom na slova Lukáše, my to máme postavený jasně prostě, že do každého zápasu jdeme s tím, že chceme vyhrát, takže to samý, prostě jedeme do Brna, chceme vyhrát, chceme tři body prostě a teď je jenom otázka, jak se nám to povede a jak to přistoupíme a na ten výsledek samozřejmě potom samotné. Není paradoxně výhodou, že začínáte v Brně na půdě vlastně favorita? To uvidíme až po zápas. Děkuji. Další otázka? Ještě zajímavé jedna věc, jestli jsi nějak mohli objasnit, jak to vlastně bude teďka s juniorkou, protože si teda vznikne Bajčo, mám pocit, že ještě rok bude hrát juniorka, tak jak to vlastně bude, jestli potom bude domnosit fala nebo do device nebo... Já musím říct, že v tomhle tom je stále dost nejasno. Jasný je, že budeme mít B tým příštího roku, letošní sezona ještě je normální juniorská liga ve stejném modelu jako balení, to znamená moravská česká část obou postupující a ta skupina útěchy. A pokud jde o to, kde budeme my hrát příští rok, tak já předpokládám spíš, že to bude divize. Předpokládám, že se to nakonec udělá tak, že ty týmy, které zůstaly v lize, s výjimkou Karviné a Opavy, kteří chtějí hrát divizi, tak budou hrát MSFL, protože tam jsou 4 místa a 4 místa jsou v divizích. Předpokládám, že my Brno a zbytek budeme hrát divizi, co hraje Uralskou ligu. Takže je tam nějaký klíč, teď přemýšlím? Tak jsou dvě varianty, buď se bude hrát juniorská liga o to, kdo bude hrát MSFL, anebo prostě bude podle toho, kdo hraje ligu a kdo hraje divizi. Tak kdo hraje ligu, kdo hraje druhou ligu, tak ligisti půjdou do MSFL, druhou ligisti do divize. S tím, že Karviná a Sokol deklarovali, že chtějí hrát divizi, nechtějí hrát MSFL. Myslím, že bude taky záležet na nás, asi jdeme v druhé. To nemůžeme říct teď, ale určitě, když bychom byli v první lize, tak si myslím, že by měla být třetí liga. Aby ty kluci jakoby zase měli z čeho vyrůstat v momentě, když zůstaneme druhý, tak ta lize zase je odpovídat. A pak se vším respektem k těm divizním týmům, tak předpokládám, že kdybychom byli v divizi, takže bychom měli třeba do dvou let do týmu se postoupit, protože ta úroveň jde dlouhodobě do těch nižších soutěží, takže ty kluci tady, kteří budou trénovaný a přijdu dorostu, tak by teoreticky to měli zvládnout. Ale to samozřejmě těžko říct. Pojďme dál, nebo už jsme na konci. Já moc děkuji za pozornost, těšíme se na první utkání, kdy hostíme za 10-9 u Pardubice, samozřejmě v neděli jde do Brna. Termín telegrafování vám pošlu oficiálně, jak jsem říkal, úterý 31. července. Samozřejmě přítomní pánové jsou k dispozici pro individuální rozhovory. Děkujeme za pozornost.